zęby i vlastně všechno, co mám, jsem se naučil, udělal a dokončil tady na tom místě. Vracím se sem pořád a nikdy na to nezapomenu. Dokud ten dům bude stát a já budu žít, tak se sem budu vracet. Tady teprve se celý můj život sformoval. Ano? Jan. Ach ano, znovu chci to opakovat. Všechno jsem zkazil. Ne, tentokrát chci udělat váš portrét. To je všechno, co chci udělat. Prosím, přijeďte, chci vás fotografovat skrz. Ano, prosím. Je to, prosím, Jolana. No, já jsem velmi rozechvěn, ale musím vám, nemohu jinak, než vám vyznat svou lásku. A toužím nesmírně, Jolano, vás vidět dnes večer. Please, do come. Přijdete tedy? Budu zde čekat a budu vrůstat do země. Ach, no, a pak budu vrůstat do vás. No, tak kolem 20, jak už to na svatbách bývá. Kolem 20 lidí. I nějaký děti, ano. To tam případně nějaký děti hned uděláme. Jak to už taky na svatbách bývá. Přijdeš? Do kamery, do jejich kamery a zamračit, ano? OK. Ještě jednou. Zamračit. Oh,
Karalińskiej. O życiu moja wam. Trawiam tedy celé dny, týdny, roky svého života. Pořád v komoře. A za těch 40 let musí to už být měsíce. Pořád pevně. Už z toho skoro nevidím, ale je to skvělý. Je to skvělý a miluju to. Zvuky světa sem nedolehnou. Je to nádherný. Když teče voda, tak neslyším ani telefon, neslyším kopání do dveří, neslyším nic, ale je to božský. Tedy pro tu izolovanost. Je to jako v hrobce. Absolutní samota. Mohu se soustředit, a to taky dělám, to potřebuju. Očistec, jsou dvě a já strašně miluju tyhle kombinované fotografie, protože jsou jako moře a břeh, jako noc a den. A co víc, jsou to dvě věci na stejném papíře. Čili divák pak taky víc uvidí. Ano, dělám to tak, aby to bylo velmi dekorativní a aby to bylo vhodné na stěnu. To je můj první záměr, aby si to lidi na stěnu pověsili. A ne, aby to bylo nějaké umění, ale aby si to tam pověsili lidi, protože se jim to líbí a že je to tak, jak oni vidí, že je to hezké. A ne, protože je to složité umění. Vím přesně, co si fotografovat a nikdy neimprovizuju. Není v tom nic náhodného a nic chaotického. Samozřejmě, se šel nejvíc, přál bych si být malířem. A uznávaným malířem. K mému velkému zármutku mé obrazy jsou považovány za sračky, jsou zřejmě bezcenné, ale mám je nesrovnatelně raději než moje fotografie. Zachytit to, co bych chtěl žít, a ne to, co žiju. Sny a to, jak by měl můj život vypadat, a ne takový, jaký je. A co vlastně se mnou chcete fotit? Miláčku, bude to jenom kousek kůže. Kousek kůže, řeknu vám pravdu, bude to kousek vaší zadničky, ale jenom slibuju kousek, ano? No já mám dost velkou, takže stačí jenom kousek. Ach, mi neříkejte, to by byla voda na můj mlýn, takovou věc mi nesmíte vůbec říct. Evelyn! Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Já připravím ještě scénu dívenky. Vždyť nelze jinak. Budeme fotografovat, než budeme dělat fotografické obrázky. Mhm. Okay. Míčku, já se moc omlouvám, že jsem přišla později, ale já jsem pomáhala se střekojit. To jste opravdu... No. Opravdu jsem něco takového udělala. Co jsem vůbec netušil, můžu to nějak... Kojit Klaudy, tak se jí pomáhala. Já vůbec nevím, že sestra čekala dítě. Na ní nebylo nic vidět. Viděl jsem ji naposled před týdnem a vypadala normálně vůbec. Jakoby se nic nedělo. Pane Saudek, ty chceš už 7 neděl. Evelino, budu od vás potřebovat, abyste mi chtěli na něco na ten způsob toho pojící matku, ano? Dokážu to? Ok, super, super. Kalo, Thank you.
Můj otec byl, a vzpomínám ho s nepředstíranou láskou, byl člověk jiného století, byl to člověk 19. století. Pro mě to byla jeho život, to byla poezie. Zatímco život mojí matky byla próza. A tak kdykoliv navštěvuji jejich společný hrob, tak vždycky se musím přemáhat, abych taky pomyslel na matku. Myslím, že to byl velice dobrý člověk, i když zdánlivě po něm nezůstala jediná památka. Rodina má stejné místo v mých fotografiích jako všichni ostatní. Ale nemyslím, že by byla to nejpodstatnější. Dneska už to vidím tak, když jsme byli vším, ale dneska už to vidím tak, že jsem je používal, protože byli na blízku. Budeme raději mluvit o lidské rodině. Že všichni jsme vojáci Kristovi a všichni jsme jedna rodina. Myslím to upřímně, není to, neměla by to být fráze, když to tak zní. Budeš také stát potom? Já nevím. Budete si každý, dej si kolena k sobě a postav se takhle. Hej, kolena k sobě a postav se takhle. Počkej, aby se stála takhle. Takhle divky. Držte, znehybněte, ano, budeme dělat vteřinu. OK, dobrý, a drž. To je strašná věc čas. A běží pořád rychleji a rychleji, ale to je záležitost nás všech, nejenom moje. A myslím, že to skvělá věc, pač nás nechává zapomínat. A všechno vlastně smívá od náší. A není síly a není moci, která by jej dovedla z této cesty odvrátit. Uvidíme, kdo je jednička. Kája se narodil první. A dodnes nevíme, jestli opravdu se narodil první, pač služka nás mohla taky pomíchat. Ale věříme, že se narodil první a od té doby já pořád jsem číslo 2. Nezdám být mimo umělecké kruhy. Já jsem mimo umělecké kruhy. A skutečný důvod, já nevím, snad můj židovský původ, Plachov, mnoho bytí, které jsem zažil za války a vlastně po ní. Ne, obejdu se velice dobře bez toho, ale... má být, to je milenky, dítěte, matky a snad i přítelkyně, ale to je nejmíň. Vystrčíte, no? Přiško, ano.
život jsem vlastně toužil dělat to, co dělám teď. Myslím, že jsem byl 32 let v továrně a mohl jsem to dělat jenom v noci. Především tenkrát, po všechna ta léta, byla povinnost mít nějakou práci, a v mém případě jenom dělnickou, protože jinak bych byl příšivník, parazit. A teprve v roce 83 se stal zázrak, ale skutečný zázrak, že jsem dostal legitimaci člena Fondu výkladních umělců a tehdy jsem se dostal na svobodu a přestal ztrácet denně 9 hodin drahocenného času a mohl jsem pak už dát opravdu jenom fotografie, obrázky a cokoliv chcete. Já denní světlo a den nenávidím. Moje království je noc. Možná, že je to proto, že jsem tak dlouho žil v tom podzemí a tam byla noc pořád. Možná, že je to taky proto, že jsem zestárnul a vlastně nechci, aby bylo vidět věci tak, jak jsou, ale chci, aby bylo vidět je tak, jak si je zasvítím. Jako zločinec, který strávil většinu svého času ve vězení a už si na to zvykl, že se tam nakonec zase vrací. A já jsem si zvykl na všechnu tu bídu a na to strašivé trápení tady a v cizině, kde všechno jde hladce a lidé jsou aspoň na povrch zdvořilí, se cítím nesvůj. A to je jeden z důvodů, proč tady zůstávám. Víc než všechno uznání v cizině. Knihy, plakáty, pochvalné kritiky a výstavy. Potěšilo by mé srdce, kdybys byl zván českým fotografem ve své vlasti. Hej, uchněm, hej, uchněm, šurát. Ještě jednu, a pořádně tu fotku. That's what I am. Held by women. Every time stronger, jsem pořád silnější a silnější. Jo, to mě hryže. Oh, oh, pain, pain, help, pain. Vypadě šnáčku. Okej. Marie, pojedem. Jsi není pát, ale jdi si nemě. Jsi to tam první, jo? Jo. Tak mi ráčku. Pojedeme trochu. Pojedem. Marie, vidět mi za strom, jo?
Yeah.